Ahoj, ahoj, já bych si dneska asi zahrál arénku. No, tak jsem to nestihl, ale neva. Ježíš, Station, no tak to bude very hard. Hlavně proti takovému najeťákovi. Co to je za najeťáka? 74 level, Tak uvidíme. Tady furt stojí týpek. No cap, fr, týpek tady furt stojí. To není možný. Ty vogonot, no jo, sniper, hej, no tak jako nevím, jako mě se moc nechce hrát s těma sniperama, to jsou plný sráči. No jo, vole. Kámo, já nenávidím sniperku. To je otravná věc, ta sniperka. Ty se s ním můžeš prostě, kámo, já nevím, ty můžeš rozkopat, nebo ty se můžeš snažit jak chceš, ale prostě sniperka to vyhraje. A proč? Protože prostě se sniperkou umí každej. Čum. Dobře, teď jsem ho dal. Jo, tohle to vždycky dělají, ať ho naštvete a pořádně hraje týpek. Easy check. Už jsem rychlejší jak on, takže už moc neví, co dělat. Týpek se nahoru dostává rok. Já bájnou chviličku. Tak to. Dobrý! Easy check. Vyhrajem to. A dáme Team Deathmatch. No to mám docela náladu, no. Na Team Deathmatch. Kde je týpek? On by tady už měl být. Týpek je úplně mimo, on neví. On neví, jak dlouho to hraju. Hraju to každý den. No, hraju to každý den. No cap, fr. Můžete si říkat, že jsem blázen, ale prostě mě to brutal baví, takže já to hraju každý den. Jdem na Team Deathmatch. Jo, moje oblíbené, no a už tam byla snipka. Nevím, jestli to byl můj hráč, já to nerozpoznám, ale prostě tahle ta mapa je jenom na sniperky a tak.
Tak, teď se tady mohli vidět můj skill, který se snažím dávat brutálním způsobem do téhle hry. A jakože brutální čas, co dávám do téhle hry, byste se podělali. Prostě každý den hrát tu gamesku, abych byl lepší a lepší. Na telefonu. Je to hard, občas. Ale občas mi to přijde i velmi skebedinou. Jo, týpek hraje, píše report. Nevím, koho by měli reportnout, jako no cap, fr. Kamo! Hej, Area GG, řekl bych prostý slovíčko, ale já ho nebudu říkat, protože věřím. No vlastně můžu si říkat, co chci, protože vy to stejně nesledujete moje videa. Vy prostě jenom sledujete shorty. Ještě dneska vyjde short, no cap. No. Máte se na to těšit, ale vím, že moc lidí to neuvidí, protože nikdo se vlastně nedívá na moje shorty. Dobrý, tak tohle to byl takzvaně Among Us emote. Jo, no cap, fr. Nenávidím. Asi se pochču. Proč do baby boxu, kámo? Vapu. Tak, Jak? Kámoško. Kámo. Já se, kámo, tady snažím jak prdel. Hej, Hej, škybiďáci, já už mám real nerva. Area, to je sráč. No jo, vole. Proč říkám area, když to je arena? I don't know. Tyčinka, vole. Toho jsem si vysloužil já, ten mě zabil, takže toho zabiju já. Brosky. Hele, jsem pátý. To mi stačilo zabít. Kamo! Voice reveal. Kámo, ty seš nejhnusnější. Ten byl můj, ty sračku. Sračko, pačko. No. Jsi nevšim, nebo co? Měl bys jít do baby boxu, vole, s tímhle. Gay, vole, abys rozpoznal, čí je čí. A už mám nerva. Mně se to furt, vole, seká, co tomu je? Ty sračko.
oni mi žerou moje oběti, vole. Jste šunky. Týpek, pomoc! Jo, jste šunky. Nic neumí. Kámo, jak? Ne, mě to lidičky moc neba. No cap, protože vole. Tady jsou sami snajpeři. To prostě nejde. Jako se snajperama. No čum, vole. Headshot. Nevím, jak to mám udělat. Když tady jsou snajper. Kámo! Běž. Do prdele, debile, vole. Kámo, já nenávidím snajpery prostě. Oni snajpí, vole, jenom. Jako. To je strašný, ty snajpeři. Jo a hlavně lívery, který to vždycky rage quitnou. To jsou taky úplně otravní lidi. To je strašný, oni to prostě rage quitnou. Třeba máš poslední bod. Něčemu, nebo já nevím. Ne? Hej, ten area. Já bych mu takovou plesknul. Aspoň, že jsem 5. Já můžu zaflexit svýma klíčema, víte co. Prostě to jenom šetřím, prostě. Nero Games. A má Rider Skibiďáka. To je co? To je velmi teplé, lidičky. Takhle se vyjadřují teplomilové. Easy check, jazyček. Easy check, jazyček. Kámo, rabat, ten byl můj. Oni mi ho vyžerali, ty sráči. Easy, dobrý. Ale jo, zapálil. Dobrý, to jsem využil docela dobře. Jo, areu jsem downul. Kámo, kolik jich tady je? To nemám šanci. No, Matrix. Hej, víte, jak se říká? Že hodně lidí říká RPG no skill. Kámo, tak ono by ještě mělo být, kámo, doslova... Kámo, ten sráč, vole, je teplej. Už mě pěkně leze na nervy, vole, ať jde do prdele. Gay. Víte, jak se říká RPG no skill tady? Ono by se mělo říkat doslova aj sniperka no skill, kámo, protože vole, ta sniperka, to je strašný. Kámo, proč jde tady lidí po mně? Běžte do prčic. Oni prostě spamujou, vole. No, kámo, sniperka, vole. Miluju tu věc. Můžou mi s ní akorát, vole, políbit prdel. Mě sere, vole, ta věc. Prostě sniperka no skill. To by stačí jenom namířit na hlavu, vole. A ten týpek, který ho chceš downout, je gone prostě. Ze hry. Protože prostě sniperka
je úplně, vole, hovínko, vole. No, typek! Už mě pěkně vytáčí. Mu vyrazím zuby. Pojď, jdu na tebe nožem, kámo. Vole, revolver? Troufáš si, vole, na Týpek. Málem to bylo, smrdí žakilo, který se pokakalo. Ale dal jsem mu dál. Hej, tohle. To by byl edit. Můžete se kouknout do shortu, no. Mám tam jako podle mě, aj kámo, mám tam podle mě dobrý shorty. Mám tam většinou edity. Týpek mi může políbit, vole, S. Moji. Běž do sraček, debile. Area. GG. Nevím, proč tam lidi dávají GG. Jako... Jenom kvůli tomu, že to je ten mím. Posranej, vole. Hnusnej. Který už není in. No cap, šorofera. Je in. Takže... Proto... I have používám this meme. Protože je dobrý prostě. Ale GG už je stará věc a je pěkně na hovínka. Víte? Kámo! Jak to? Hej, já nechápu, jak můžu dát nožem stopade, vole. To nejde. Jdem to zkusit, jako, můžem to zkusit, že? Dát stopade nožem. Ale prostě... No, to nejde. To prostě nejde. Nevím, jak to dělají. A mi to docela úplně jedno. Hlavně, že mám tolik killů, kámo. Usnajpí, víš co? Usnajpí sniper. Prostě sniper, co dělá? Snajpí, správně. Aha. Rabat, sráček, vole, hráz. Matrix, gay, jak ševět, vole. A další nevím co. Dobrý, Rabat je dead. Já chci být aspoň na 5. místě, kámo. Pojď, arénu. Teda areu. Typkovi se to nepovedlo, hahaha. Já mám furt 100 životů, to je gay. Kámo! Týpek je škydák. A downul jsem ho. Jak to udělal Nero Games? Takže nějaký fanda teplej. Někde mi vykradnul mýho škybiďáka. Já chci strašně moc medkit, já nevím. Ale mně se prostě medkit brutal líbí. Teď to je super mít prostě víc životů než stopady. Prostě jenom pár sekund na to, aby tě někdo zabil. Prostě pohodka. A ještě to mít prostě v nějakém pěkným skinu. To je banger.
Aha, týpek jde zas naše věda. Týpek je zmr. Nero Games je gay. Hej, ta typka, vole. Ona je naše mimochodem, jo? Ona není proti nám, ona je s náma, vole.